Dobrý den, milí diváci, vítám vás u dalších Hvězdných rad. Nyní se zaměříme na období, které je před námi, a je to 16. až 29. března. V pondělí toho 16. března bude Luna ve znamení ohnivého střelce, čili to jsou vždycky dny takové aktivity, prostě ten oheň nás nutí k tomu, abychom se víc hýbali, aby jsme prostě byli takový i víc soutěživý, snažili se, dělali plány a tak dále. A takovým symbolem tady toho dne je Ganéša, ten indický sloní bůh, a to je taková pohoda. Je to den pro vlastně příjem zajímavých informací, den proměny a den magie. A měli bychom dávat pozor na oblast našich boků, kyčlí, holení, příliš je nezatěžovat a určitě se vyhnout všem chirurgickým zásahům, operacím právě v těchto oblastech. A v tyto dny můžeme doporučit barvy, jako je třeba žlutá nebo modrá, z kamenů žlutý opál nebo tyrkys. A živnou kvalitou těchto dnů je bílkovině ovocná. Luna je ve své ubývající fázi. A je před námi úterý a středa, a to je 17. a 18. března. Luna nyní bude procházet zemním znamením kozoroha. A to je vlastně stabilita, takový řád, věci můžeme dávat do pořádku, taky se můžeme setkávat s různými autoritami, nebo i my se snažíme vystupovat jako autorita. A Luna je ve své ubývající fázi a úterý je takovým symbolem magickým krokodýl a to je náročný den. Měli bychom odložit všechny úkoly, práci, která nás zatěžuje, která nám nejde tak jako lehce a spíše naplánovat věci na lepší dny. Ve středu toho 18.3. je symbolem medvěd a to je zase ta silná yangová energie, kdy nám přichází energie, máme sílu i na nějakou fyzickou práci, dáváme věci do pořádku, dokončujeme je, máme energii na větší nějaký třeba úklid v domácnosti a tak dále, nějaké opravy a tak dále. A z barev lze doporučit v těchto dnech třeba kombinaci černé a růžové z kamenů obsidián, magický kámen, anebo růžový kalcit. Zvůní třeba geránium nebo aut, to je taková ta zemní, těžší, taková orientální vůně. Živnou kvalitou těchto dnů je sůl. A ve dnech, kdy je Luna v kozorohu, tak bychom měli dávat pozor na svůj pohybový aparát, příliš ho tedy nezatěžovat. Zvláště starší ročníky nebo ti, kteří mají problémy s artrózou, s klouby a tak dále, takže jako spíše tak jako pomalej a takovou rostlinou pro vlastně kozoroha je kostival. Takže z kostivala můžeme používat různé masti a gely a natírat naše bolavé tělo. Milí diváci, je před námi čtvrtek a pátek 19. března a pátek 20. března. A Luna se přesouvá do vzdušného, společenského, přátelského a vizionářského znamení vodnáře. Bude ve své ubývající fázi. A v ten čtvrtek je vlastně symbolem tohoto dne želva. Takže máme si udělat čas na pohodu, sklidnění, meditaci. Soustředíme se na svůj dech, na své tělo, taky na puls a tak dále. V pátek začíná opravdový nový rok, protože slunce vstupuje do znamení Berana, bude to ráno ve 4:50. Je tedy jarní rovnodennost. Měli bychom vlastně jí oslavit, protože to je opravdu den velmi silný. Probouzí se, začíná jaro, probouzí se příroda a probouzí se i člověk, zvířata a celá vlastně příroda na naší polokouli. A takovým nepříjemným trošku symbolem tohoto dne je žába.
Takže ukazuje to na náročný den, kdy může být určité napětí, hádky, špatná nálada a tak dále. Takže jsme opatrní, neřešíme žádné důležité věci, nikomu nic nevyčítáme, nejsme kritičtí vůči druhým, ale ani vůči sobě. A v sobotu je Luna stále ještě ve Vodnáři a to je 21.3. A vlastně je takovým symbolem krásným žezlo, což je yangová energie. Ladíme se na vyšší vibrace pomocí hudby, pomocí různých třeba kamenů a toho, co nám pomáhá. V těchto dnech jsme opatrní, určitě se vyhneme oblastem, operacím v oblastech právě třeba těch kyčlí a tady těch vlastně holení a oblasti kolen, nad koleny teda. Můžeme z barevného spektra vybrat takové barvy modrozelené, světle žluté a z kamenů třeba chryzokol nebo achát, zvůní, třeba leknín nebo mátu. A živnou kvalitou těchto dnů je tuk. A je před námi neděle 22. března a pondělí 23. března, kdy Luna vstoupí do znamení ryb. Ryby jsou to citlivé vodní znamení. Ona bude vlastně ve své ubývající fázi. Buďme opatrní na naše emoce. Intuice se prohlubuje. Všechno prožíváme velmi silně. A snažíme se pod touto vlastně energií vyhledávat víc klid, jít třeba udělat si čas na procházku po práci, jít do přírody. V neděli máme čas tedy se procházet, máme čas na návštěvy a máme čas taky na své koníčky. Takže i my se máme věnovat věcem, které jsou pro nás povznášející, které nás baví a těší, protože z toho plyne energie. Dobré jídlo a tak dále, protože Luna ubývá, takže si můžeme při tom nedělním obědi nebo odpoledni dát větší nášup, něco dobrého, nějaké zákusky, dobrý sváteční oběd. V neděli je takovým krásným symbolem lotos, ten napřekrásný květ, lotos, leknín, který se tvrdí, že má vlastně stovky a tisíce těch okvětních plátků. Takže je to vlastně den takový posvátný, kdy máme vhled do budoucnosti. Měli bychom se soustředit na odpuštění, pročišťování sebe, aby jsme nebyli v napětí, aby ta energie hezky námi proudila. V pondělí je to začátek pracovního týdne a takové trošku nemilé je, že vlastně symbolem toho dne je hydra. Takže to jsou napětí zase, to je napětí, problémy, můžeme mít problémy s komunikací s ostatními, takže různé stresové záležitosti se můžou prostě množit, hmotňovat, tak právě s touto informací pracujeme tak, že na to budeme lépe připraveni. A z takového toho barevného spektra můžeme vybrat jemné tóny, třeba modré, zelené, béžové, z kamenů, typickým kamenem pro toto období akvamarín anebo jaspis, z vůní tonka nebo růže a živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. Jsou před námi 3 dny, kdy bude Luna ve znamení ohnivého berana. Je to úterý 24. března, je to středa 25. a čtvrtek 26. března. V úterý a je novoluní a je to v 10 hodin asi 27 minut, kdy Luna bude v Beranu. Takže v Beranu vždycky přichází taková aktivita, soutěživost, máme nové nápady, chceme zdolat spoustu věcí. Při novoluní v Beranu, zvláště pro znamení Berana, je výhodné, aby se Berani zastavili a vlastně soustředili se do budoucnosti na vize, záměry, plány, snažili se vlastně potom posléze o jejich realizaci, měli zviditelnění vlastně těch vizí a taky by se měli snažit o to, aby se zharmonizovali.
V úterý jsou dva symboly tohoto dne a to je krásný symbol zlatá labuť, čili to jsou nové začátky, úspěch, změna, radost a lampa, která vždycky přináší světlo do temnoty, nové začátky, zase znova postup a tak dále. Ve středu je Luna po novoloní ve své přibývající fázi a takovým krásným symbolem je roh hojnosti. Takže zase je to takové zlepšení na všech úrovních, protože hojnost v našem životě znamená spoustu věcí. Není to jenom oblast materiální, ale ten, kdo je v hojnosti, tak je šťastný. Má kolem sebe milující lidi, přátelé, je spokojený s tím, co dělá, co vytváří. Hojnost je i zdraví a štěstí a to, že se člověk cítí sám v sobě dobře, že je spokojený. Ve čtvrtek je symbolem leopard a to je zase symbol takové negace. Raději zas nic neřešíme a počkáme na lepší období. Můžou nás prostě zatěžovat ostatní lidé, náročná práce a tak dále. Takže radši vynecháme nějaké věci, které jsou pro nás těžké. Z barev bych vybrala takovou rudou, karmínovou, kterou můžeme tak zjemnit bílou, z kamenů třeba překrásný rubín nebo girasol, zvůní lotos nebo ambru. A živnou kvalitou těchto dnů je bílkovině ovocná. Určitě ve dnech Luny v Beranu nezatěžujeme naše smyslové orgány, protože Beran ovládá vlastně hlavu, kde jsou všechny ty smyslové orgány uložené, zrak, sluch, čich a tak dále, také mozek. Takže jsme taky opatrní a nevysedáváme u televize, počítačů a tak spíše dáváme odpočinek našim očím, našim věmům. A je před námi pátek a sobota, kdy Luna vstoupí do zemního znamení býka, což je stabilní znamení a my můžeme vlastně plánovat změny v materiální oblasti, dávat do pořádku naše finance, prohlídnout účty a tak dále, co odchází, co přichází, jestli je všechno v pořádku. A v pátek je takovým krásným symbolem strom života. Takže to je rozvoj, to je zdraví, to je poznávání. A v sobotu toho 28. je to jednorožec, to mýtické zvíře. Takže my se soustředíme na naše tělo, ono nám řekne, co mu prospívá, jaké činnosti, jaká strava, jaké nápoje. Vlastně ptáme se svého těla a ono nám odpovídá, jestli je mu dobře. A z barev můžeme vybrat tak vínovou, zelenou, z kamenů třeba achát, chryzopras a z vůní třeba vanilku příjemnou nebo růži. Živnou kvalitou těchto dnů je sůl. Určitě se snažíme vyhnout operacím a různým chirurgickým zákrokům v oblasti krční páteře a štítné žlázy, protože právě tyto oblasti znamení býka ovládá. A je před námi neděle 29. března, je skoro konec měsíce a Luna se přesouvá do vzdušného, pohyblivého znamení blíženců a je ve své přibývající fázi. Co to pro nás znamená? A jsme takový víc pohybliví, společenští, přátelští, scháníme informace, učíme se, studujeme, prostě jsme takový živější, ale na té, jako řekněme, v té duševní, ale i fyzické oblasti. Je to den, kdy můžeme naplánovat různé návštěvy, setkávání společenské a tak dále. Sejdeme se s rodinou, s přáteli, s širší rodinou a vlastně takovým pěkným symbolem tohoto dne je řád. Jeřáb, to je vlastně symbol toho domova, zdraví, lásky, zázemí. Dáváme věci do pořádku v sobě i vlastně to naše zázemí, ten domov, to, co je kolem nás. Z barevného spektra vybereme světlé barvy, jako je prostě modrá, žlutá, z kamenů bílá, taky z kamenů křišťál nebo tyrkys. Zvůní vetýver nebo aut. Živnou kvalitou těchto dnů je tuk. Milí přátelé, děkuji vám za pozornost.
Přeji vám, ať tyto dny jsou pro vás plodné, ať se dostanete k informacím, které jsou pro vás důležité, ať jste spokojení, zdraví a šťastní a budu se na vás těšit příště. Děkuji. Naschledanou.